Zničili to. Už brzy bude přímo nad námi. Co si počneme? Holky, co když ta věž, která odrazila kometu, nebylo jen světlo? Co když to byla voda? Zenergizovaná. Vodní tvor. On zastavil kometu. Proto je tu jezírko. Musí to být každou chvíli. Je to tu příliš narušený, aby se tvor objevil. Zničili měsíční jezírko. Magie je pryč. Nemůžeme se vzdát. Eva věděla, že všechno bude v pořádku, protože byla mořská pana. A byla zodpovědná za tu věž světla, která pohnula s kometou. Tak to říká pověst. Ne, byl to její osud. Nikdy se nevrátila. Holky, měli byste jít. Cože? Běžte odsud, obě dvě. Proč? Já tu zůstanu. Sama. Byla jenom jedna Eva a já se stala mořskou panou ve stejném jezírku jako ona. Musím to být já. Já vytvořím věž světla. Ne, to není jenom tvoje věc. Vším jsme procházeli společně. Proto jsme stali mořskými panami. Všechny tři. Můžeme zastavit kometu. Je náš osud. Nevíme, co se stalo s Evou. Třeba odplavala pryč. Ale my tři jdeme do toho společně. Jako sestry. Neděje se nic vzrušujícího. Co je to? To není dobrý. To by se dít nemělo. Co je to? To by se stát nemělo. Leda, že by Leda, že by co? Co? vstoupila do naší atmosféry. A to by bylo špatný?
Co to bylo? Co se děje? V pořádku. Už letí pryč. Jsme v bezpečí? Jo, na minutku jsem si myslela, že... Ale to ne. Říkala jsem vám, že se nic vzrušujícího nestane. Jste v pořádku? Zvládli jsme to. Lucy Frejková! Izabela Hartleyová! Já jsem neprošla. Ricky Chedviková! Co znamená jeden papír? Tak běž, jdi. Dám to a prosím. Tak honem, aspoň 50%. A konečně nejlepší studentka vědeckého zaměření Clio Sertoriová! Jo! To je moje dcera. Výborně. Vím, jak tvrdě si pracovala. Ještě jednou gratuluju. Díky. Nejspíš mě už nebudeš potřebovat. Myslím, že se potřebujeme navzájem. Přijdeš pak domů? Půjdeme oslavovat. Fajn. Bavte se. Vážně. Hodně štěstí. Díky. Nikdy jsem si nemyslela, že jsi takovej šprt. Vedla jsi dobře. My všichni. Nikdy bych nevěřila, že to řeknu, ale potom všem, co jsme tady prožili, mi tohle místo bude chybět. A Clio?